Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího, vlastně ne Robloxu, ale máme tady Big Farm Story. Od Wendy jsem si to půjčila, protože mě to celkem začalo bavit, včera jsem to hrála a fakt je to chytlo. Pokud nevíte, co to je, tak vlastně já jsem vnučka dědy, kterýho patří vlastně velká farma. Já si jdu o ní postarat, protože s dědou se něco stalo, nevím co. A vlastně si budeme starat o tu farmu a vlastně budeme zjišťovat, co se stalo s dědou. To je asi takový jako hodně úvod, rychvka, co jsem řekla. Mám tady pomoc. Teďka nevím, kdo to je, jo. Teďka vám fakt neřeknu, kdo to je, jestli to je. Podle mě táta to není. Prostě někdo, kdo se staral o tu farmu taky. A mám mu pomoc. Samozřejmě zkouším, že jiný klády a jednu prostě vezmu. Vím, že když jsem to hrála, tak jsem začala od týhletý. A byla to tato, od teďka to byla zase tato poslední, že jedno vodka jsme si to vzali. Dělala jsem si týpku trošku podle sebe, ale teďka jsem si všimla, že jsem dělala hodně tmavou plať. Takže to mi trošku nesvědčí. Co asi je tady takový. Ne, že blbý to ne, ale pro mě, co to bylo, tak je tady hodně dialogů, strašně moc. Já to budu jakoby přeskakovat, vy to možná uvidíte zrychleně, možná to jenom u vás úplně přeskočím, ale vždycky řeknu, co jsme tam dělali a vlastně vždycky tam třeba i odpovídáme nebo ptáme se, jo, záleží, jaký člověk to je. Tohle je Benny, jasný, takže nějaký kamarád z mého dětství, celkem sex, souš, co si budem. A samozřejmě jasný, že si ho pamatujem, že ho nebudem říkat, že vůbec nevím, kdo seš, určitě si byl hezký už předtím. Dostala jsem úkol, abych vlastně zasadila sem na ty svoje krásné 4 políčka, vlastně mrkev, který teďka budeme my kupovat, jo. Máme tady vlastně i svůj deník nebo notes, kam si budeme dávat své úkoly i vlastně, co už jsme objevili a tak. Je fajn, co se mi strašně líbí, že když nevíte, kam máte jít nebo tak, tak vám to ukáže takhle přímo cestu, kam máte jít. Tohle je naše farma, já tam teďka nepůjdu, trošku si to projdeme, já teďka stejně tam budu chodit, protože budeme uklízet, můžete si všimnout, že je to celkem poničený, protože minulou noc byla bouřka, fakt silná bouřka a máme to tady vlastně poničený nebo poničený, no prostě je tady bordel, jo, je to duše. Ale koukám tady, že budeme i pěstovat nějaký stromy, pomeranče a tak. Jsem tam viděla čestku, tady máme taky nějakou čestku, tu teďka otvírat 100% nemůžem, věřím tomu. Teď jdem si koupit první věc a je to vlastně mrkev a koupíme ji, já nevím, celkem, nevím, třeba klidně 10, jako nestojí moc. Stopro to budeme jasný prodávat i věci, které jsme nějaký sebrali, budeme prodávat. Asi zatím se to moc nevyplatí, možná pak asi jenom hodně ty suroviny, které vlastně my uděláme, tak asi budou fajn dodělat. Jinak, můžete to samozřejmě olávat normálně, co můžete chodit jako klávesnicí nebo myší. Mně se to dělá asi líp myší, aspoň můžu mít ruku prostě volnou a třeba se napít, že jo, během toho třebuju vodu. Tak zatím všechno zasadíme a budeme opravovat studnu. 100% na to budeme potřebovat, sakra, 100% na to budeme potřebovat nějaký věci, které budeme schánět tady po naší farmě. Když jsem to hrála poprvé, tak jsem absolutně nevěděla, co mám dělat, jo. Teďka už to naštěstí vím. Jasně, no to potřebujeme vlastně studnu, která tam vlastně je, že jo. A větev, kterou jsme sbírali tady na začátku, jak jsme mu chtěli pomoct. Krásná studna, musím říct. A můžeme si i do budoucna i nějak změnit. Bohužel teďka to zatím nejde. Takže si vezmeme vodu. Celkem mě zajímalo, kam tu vodu jako schovala, jo. Nevím, jestli bych měla takhle za zádama, abych vytáhla konev, kam jsem si dala. Celkem, co si budeme, pokud se někdy zalivali s velkou konví, tak je fakt těžká, je fakt těžká. Začínám večer, takže typuju, že nás pošle, že je jasný. Pochválí nás, že jo, byli jsme fakt dobrý, jo, zvládli jsme postavit studnu, která vlastně nevím ani jak se staví, ale okej. A 100% nás pošle spát domů. To ještě takhle na začátek, to jsem trošku vynechala, jak jsme se tam bavili s ním vlastně poprvé, aby jsme zasadili tyhle ty mrkve, tak se nám trošku vysmál to, že určitě jsme takový ty lidi, co neumějí farmářit a určitě nevím, jak se to dělá, jo. No co si budem, ty, co žijou ve městě, tak to málo kdy vědí, nebo zvládli by to, ale takový to určitě by trošku jim to dále trvalo, takže my půjdeme odemknout dům. Celkem musím říct, že fakt hezký baráček, jako ne, že ne, klidně bych v něm bydlela i já sama. Je fakt hezký, navíc mně se líbí ten balkon, já zbožňuju balkony. Bohužel do budoucna, až my jsme doma budeme mít barák, tak tam balkon nebude, jo, takže budu brečet tak a před tím barákem a budu koukat. Tady třeba mohl být balkon, bohužel. Celkem nepořádek, takže typuju, že i tady budeme dělat nějaký úpravy a tak. Ale musí se nechat hezký krop, jako jo, dobrý. My si budeme hezky zdříbnout, dednout a uvidíme, co nás čeká další den. Wow, dokonce tady máme vlastně energii, takže tipuju, že vždycky, když budeme něco dělat, tak se nám bude vlastně
odečítat, předtím jsem se na to nekoukala, nevím, jestli to tam bylo, přísám, nevím, jestli to tady bylo. Pánek nám dobil baterky a vyzvednu si odměnu, takže umím uklízet. To jsme potřebovali vlastně k daný věci, aby jsme získali jsme kytky, takže tím pádem někam je budeme moc dát, to jsem třeba minule nedělala. Když se tady podíváme, tak třeba tady jo, potřebujeme umět kopání, to ještě neumíme a nějakou dobu ještě umět nebudeme, takže zatím tady budeme uklízet prostě náš krásný bordel, který jsme nezpůsobili, ale je potřeba, aby byl uklizený, takže tady aspoň uklidíme. Dokonce přitom budeme dostávat i různé věci, které jsme třeba našli. Teďka jsme našli šroubky a budu sbírat i kytky. Zatím nevím, k čemu mi to je, jo, ale vím, že jsem je sbírala. A máme tady pejska. Jestli nevíte, co to je za rasu, tak hádejte, proč jsem ráda, že tady zrovna je. Pokud to někdo ví, to takhle bude dolů. Já si pak přečtu ty komentáře, jestli to z vás někdo věděl, proč jsem ráda, že tady je tenhle ten pes. Jasný, my tady zjistíme prostě, oblíbíme si ho a přivlastníme si ho, jsem ráda. Protože tahle ta rasa je úplně boží. Budete mít tady napsanou, takže ale není ňuňatej, to je prostě boží. Jinak je to korgi, napište mi do komentářů, proč je to úžasný, že to je korgi. Já si ho pojmenuju Buřík. Toho jsem si pojmenovala i předtím a celkem se mi to líbí. Mít psa a ne fenu, tak asi by se jmenoval ten pes Buřík. Takže sorry mi jo, Buřík nejseš. Já tady můžu i sbírat nějaký, jo to jsou, jepel jsme získali, dobrá. Se tam budu sbírat i tyhle ty naše klacky, který si myslím si, že určitě využijeme do budoucna. Sice určitě my tady budeme tisíckrát chodit furt dokola a furt se nám tady třeba bude objevovat bordel, to nevím. Ale bylo by to jako fajn, že jo, přísun takový jako suroviny, který fakt jako potřebujeme. Očividně třeba do budoucna tady budeme dělat i něco s rybama, protože je tady na ně vlastně tato klec, nebo já nevím, jak se to nazývá, ale budeme říkat tomu, že to je klec, protože ono to má dost podobný význam. Takže budeme asi i sbírat nebo chytat ty ryby, takže to je taky dobrý. Úkol máme splněný, takže jdu za Benem. Nejdřív sklidím mrkev, kterou potřebuji sklidit. Každý den nám vyroste to, co jsme zasadili, takže já si to rovnou i zasadím a pak zajdem za Benem. Máme krásný druhou úroveň a samozřejmě každý level, tak si můžeme vybrat věci, které budeme chtít nebo které můžeme už zase začít používat a rozvíjet se. Samozřejmě já si dám kopání, to jsou ty hroudy písku, nebo vypadá to jako písek, který vlastně můžeme teďka kopat a vlastně zase tam získáme nějaký nový věci. Což si myslím si, že dost je fajn. Dostala jsem věci, takže už nemůžu odemykat, bohužel, protože nemám polena. Ale můžu už dekorovat věc, třeba tohleto. To se mi mega moc líbí, jo. To je prostě boží lavička, jo. Mně by se třeba takovýhle strašně věci líbí. Jinak teďka mám zajít za ovnem. To bude asi tím pádem. Nevím, kam půjdu teďka. Jasný. Jdeme se přemístit na jinou farmu. Oven je vlastně toho našeho Bena, se jmenoval, že jo, teďka nevím, jak se jmenoval, tak je to jeho táta, vlastně je tohle toho farma, takže jsou tady jeho příbuzný a já se s ním musím pokecat. Vlastně se samozřejmě budu chtít domanit, kde je můj děda, co se vlastně stalo, ale nikdo jako jo, on se vrátí a teďka jim budu pomáhat s úklidem. Celá žhavá. Máme třetí úroveň a teďka si vybereme brambory, by se nám celkem líbily. Myslím si, že za ně dostaneme víc, když je vlastně zase koupíme, zase necháme vyrůst a zase se nám to prodá. Jinak náš pes mi chce něco ukázat, k tomu vlastně je fajn pejsek, že vlastně nám najde něco, co my nevidíme, tak umím najít a vlastně máme další jakoby suroviny. Já si zatím tady budu asi, možná si tady obejdu, křen selský, celkem dobrý věci. Ne, já s tebou nechci kecat, já chci jenom, můžeš vysmáhnout, dobře, tak ne. Jo, mám zase jít na jinou farmu, já bych tady nejradši chtěla jako probádat trošku a vyzvednout si tady věci, ale myslím si, že asi bude ještě dost času to tady nějak probádat, ale nejdřív to tady takhle hezky projdem, než se pustíme dál. Takže farma. Mají tady trakturek, podle mě jim nejde. Jo, tady máme zničený ten. Vidíte, to je hustý. Pila hustý. OK. Tady asi očividně budeme Amelin obchod, takže budeme moct tady asi něco nakupovat. I zároveň i prodávat. Tak dobrá, dostaneme se teda dál. Budeme tady hledat syna Levyho, který se ztratil při té bouřce, protože šel zahánět, myslím, že krávy.
nebo něco takového. A budeme ho teďka hledat, takže jdem na výpravu, aspoň poznáme další věci. Jasný, on má ještě mamku a ségru, tady jsou nějaký slepičky s kuřátkama, že no tak to je sladký. Jo, tady si budeme moct kupovat zvířata, tak to se nám hodí vědět o tom. Mají tady dokonce i krávu a my jdeme do lesa. Nevím, co budeme dělat v lese, jo? Hledat tam kluka, jasný, ale chápete, proč zrovna v lese? Zase opět použiju takový to sledování, takže to bude jednodušší. Ten nám přímo ukáže i kde je vlastně Levi. Já si tady seberu i borůvky. A když už jsme v lese, tak to musíme využít. A Levi je tady u borůvek. A stalo se mu něco. Zjistili jsme, že se mu teda něco stalo. A běžíme pro taťku a jdeme vlastně, já musím za taťkou. A jdeme ho odjíst zpátky domů. Máme čtvrtou úroveň, protože jsme zašli za Lidy. A dáme až si těžbu kamenem. Já si myslím, že to se nám hodně bude hodit. A my si jdeme pokecat s Lidy a ona nám řekne, že bude potřebovat bylinky, aby mu srazili tu horečku. Tak teďka jsem se mrtě bála, protože jsem si uvědomila, že jsem vlastně zasadila tu mrkev, ale naštěstí jsem už dostala za ty levely, že můžu zasadit nebo udělat si další pole, takže jsem za to ráda. Zasadíme si tady luční kvítí, který nám vyroste až zítra, bohužel. Ale jako na ukázku bych to možná tady neukončila. Půjdeme ještě spát. Vlastně ono je ale strašně odpoledne, to bude 3 hodiny, co sakra budu dělat? Nevím, tak si ještě pokecáme s nima. Bohužel roste to až zítra, až já se zase vyspím. Je potřeba luční kvítí, no jasný, já potřebuju spát, že jsme si šli lehnout už ve 3 hodiny. Myslíte, že to je dobrý nápad? Já si myslím, že ne. Hele, pes mi něco hledá, tak jdem za psem. Tam chceš jít, šikulka. Hele, zkusíme to. Jestli půjde spát, tak by to bylo skvělý, aby jsme mohli vlastně pokračovat dál. A chtěla bych vlastně aspoň toho Levyho jakoby zachránit, chápeme se, aby jsme dodělali jakoby jeho, jo dobrý, funguje to, takže můžete jít spát i hned ráno v 8, když vstanete, ani nevím, kolik vstáváme, v 6 ráno, ježiši Maria. Chápu, hodně z vás takhle brzy vstává, já zrovna, teďka ne. Jdeme zítra mnou ty kytky. Nebudeme tu mrkev teďka brát, tu si sklidím já pak sama, nebo po případě ještě se vrátíme domů. Jdeme rovnou za Lidy a jdeme jí dát kytky, který po nás chtěla, takže tady vezmeme i takhle poleno a vlastně si to zkrátíme a jdeme rovnou na jejich farmu. Máme pátou úroveň, tady bych to teda ukončila, že bychom si dali tu mykologii, nebo pampelišky. Čemu nám budou pak pampelišky? Možná k medu? To nevím, a dáme si mykologii, protože šla jsem tam jinou cestičku a byly tam dost zajímavý kytky, jsem chtěla říct, houby. A já mám celkem houby ráda, teda jenom sbíráním. Levimu jsme dali kytky, nebo jakoby pomohli jsme mu, ale bohužel horečka se nezlepšuje. To nevím, jestli mi řeknou, ale já vám se to, ano, pořád stoupá. Takže stejně budeme potřebovat doktora. Ale to uvidíme až příště. Doufám, že se vám takhle začátek zatím líbil, ještě tak mi napište zatím recenze, jak se vám to líbí, protože myslím si, že ne pro každýho je tohleto, ale myslím si, že zrovna tahle ta hra nám dá větší prostor si takhle popovídat. Takže by se mi celkem líbilo, kdybyste mi napsali nějaký téma pod video, o kterém bychom mohli kecat v dalším dílu. A asi tak. Napište mi něco, co bychom mohli probírat, třeba i z tohoto světa, nebo z nějakého takhle farmaření houb a takhle. A uvidíme, co mi tam napíšete a já něco vyberu. Takže tak, doufám, že se vám to líbilo, mějte se krásně a čus.